Homigo, zdravím vás, Mikey, a já vás vítám našeho dalšího let's play na hru Minecraft. A toto již tuším, že osmý nebo tak nějaký díl, já jsem teď nejsem úplně jistý, ale je to devátý. Devátý díl ze hry Minecraft. Z našeho tohoto světa a v minulém díle jsme si myslím, že jsme si šli těžit znova ty nether. Nether quartz. No a ty nether quartz tuším, že nejsem s tím úplně jistý, protože Minecraft se nehrá trošičku déle. Nevím to jedno, ale Fovskrim jsem trošičku avkoval, pokud víte, kdo to, co to znamená, tak to je takový to, že prostě tady jenom stojíte a necháte tu hru běžet, nic víc. A víte, tak mi vyrostla tato forma i ta sugar cane farma. A já se chci kouknout na jednu věcičku. Mám tam slajmíka, jistě, že je klasička, takže já si jdu zabít slajmíka. A potom bychom se vrhli na náplň tohoto dílu. Teď jsem se až zapnul stopky, takže přečtu tak potom tak 3 minutky. Náplň tohoto dílu, no. Asi si říkáte, co sakra chce dělat, když už má prostě skoro všechno udělané. Já vím, je pořád co dělat, dá se říct. Ale to jsou 2 konce. To druhého jsem neviděl. Tak, asi si říkáte prostě, co chci dělat, ale já už to mám promyšlené, nechám vás zatím překvapit, v názvu videa to asi nebude, protože nechci spoilerovat, což jste se asi všimli v posledních pár videích, že prostě nechci spoilerovat, takže tam dávám spíš, co se udělalo, jakože na čem, co se tak jakože výjimečného událo v tom díle a ne, co jsem dělal. Takže... Tak, získali jsme 11, musím si už enchantnout ten, někdy ten meč a dát se na ní ten looting, protože je to fakt špatné. Tak jo, tak jdem si to vrátit do čestky a už vám prozradím, co budeme dělat. V tomto díle si budeme dělat farmu, další farmu, na brambory, ty mrky jsou epický, na brambory a na mrkve. A co si říkáte, jak to chci udělat, bude to úplně stejná, úplně totožná farma jako tato, to co tam už mám a já se vyspím ještě. Úplně stejná, teda budu se snažit ji udělat úplně stejnou, protože si myslím, že to je fajné, ale přemýšlel jsem o tom, že bychom, hele, new version Optifine is available, C4, no to je jedno, to nepotřebuju. Takže, teď už teda. Takže, co budu potřebovat, je určitě hlína. Doufám, že tady mám nějakou hlínu. Ne, vůbec tady nemám žádnou hlínu. Ne, nemám prostě, mám o hlínu nouzi docela. Redstone, to nevím, kolik mám redstone. Jo, tak to se dá. Pistony, mám nějaký pistony, to jsou sticky pistony, to nechci. Určitě budu třeba repeatry nášlapný, já to tam mám na páčku, takže jednu páčku. Nevím, kolik pistonů. Já se kouknu. Ploty určitě si ještě vezmu. Vodu samozřejmě, sídy mám tady, že jo. Vlastně nemám, to mám tam někde. Já si kouknu, co všechno potřebuju, takže budu potřebovat ty sídy, hlínu mám, motiku, pistony, torčky nějaký si udělám, tyhle ty plotičky, vodu, tyhle ty houseleby, ale to nevím, jestli se k tomu bude hodit, k tomu designu, co chci udělat, to uvidíme. A no, a to je asi tak zhruba plus minus všechno. Protože tady, no tady mám nekonečný zdroj dokonce. No a to bude asi všechno, takže si proto jdu, takže si musím udělat točky. Udělám si takový stack, si myslím, že by mohl stačit, takže 16 uhlí. 16 uhlíků, to by mohlo tak stačit, takže 16. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, takhle v pohodě. A mám docela málo toho. Docela málo. Ale tady mám ještě nějaký plotky, to se bude hodit určitě. Žebříky nepotřebuju, ty potřebuju spíš nějaký ty... Ježiš, já se musím už někdy sakra udělat, ale to... ne, jo, jungle vlastně už nepotřebuju. Už si k sakru někdy musím udělat, jak se tomu říká... farmu na stromy, protože... Jak jste si mohli všimnout, tak... Tak... nemám skoro dřevo. No, jako by mám, ale... Jakože nemám žádnou farmu a furt těžím v lese jenom. Tak, to by stačilo nějak, torčky mám, to mám, určitě se vezmu třeba stack tady toho, Oakwood, to není stack, to je stack, tak. Co ještě budu potřebovat, zkouknu tu takhle tudy.
Což by bylo třeba, to, říkal jsem redstone, vodu, houslaby, pistony. Když tak se proto vrátím, to není žádný problém, ale přece jenom. Takže vodu, se stačí jeden kýbl, vodu, houslaby, pistony. Ty hlíny se beru míň, protože to tolik potřeba nebude snad, teda doufám. Tak, tohle to si pak udělám tam, když tak, a toto. Takže pistony. Co z tohoto a já nevím, kolik jich budu potřebovat. Tože mi, že 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, dobře, 8 pistonů. Fajn, takže 8 pistoňáků. Tak jo, takže 8 pistonů, což znamená takto. 8 redstone mám na pistony taky. A dřevo. To si vezmu tady odsaď toto. A ještě ten kobl, že jo, kobl. Cobblestone, ten jsem mu tady ten a dřevo, dřevíčko, to jsem mu tady to, takže počkat. A jak oni vypadají vlastně? Ono to je, myslím, že tuším, že... Myslím, že jsem úplně jistý, ale myslím, že to takhle dělám asi blbě. Nic, tak počkat. To tady mám takhle. Takhle 8, že jo, jsem říkal. Tak. Čekaj, jak ono to je? Ne, to jsem nechtěl. No to je jedno, prostě nějak takhle. A redstone a toto takhle. Jo, já jsem to měl dobře. Pecička, pistoňátku 8, tak to bude určitě stačit ti. Cobblestone nebudu potřebovat, takže ten si vrátím sem. A dřevo taky nebudu potřebovat, jo, vlastně dřevo budu potřebovat, takže to si ještě, jo, tady mám, takže v pohodě. Dobrý, pistony, voda, housleby, jsem říkal, že jo. A nevím, jestli jste tam vzít tohle, tak já se mu čekat, a jaký jiný, ale zase na druhou stranu, že jo. No nevím, já se mu tyhle. Kašlu na to, vezmu si prostě tyhle a tečka. Tak jo. A vy se asi ptáte, z čeho chci udělat design, to já taky se ptám, protože jsem si ten materiál nevzal. Ale já nevím, jak začít, to je ten problém právě, já nevím, jak začít, já nevím, jak jsem totiž začínal předtím. Takže nevím, jak jakoby začít to stavět, no. To je ten problém. Ale asi začneme tak, že si uděláme teda ty patra. Takže, tady si odbouráme ty svíčky. No, ty torčky teda, pardon. Tak. Tak. Dobrý. Nebylo jich moc, takže v pohodě. Tak, jo. Takže, to bude místo tohoto, takže to dám takhle. A nevím, jak to má být široký, takže jeden, dva, jeden, dva, tři, čtyři, pět. To je kravina. Jeden, čekat, jeden, vlastně jeden, dva, tři, čtyři, čtyři, jo, kecám, čtyři, no. Takže čtyři takhle, počkat, a já si sem třeba dám nějaký ty houseloby třeba takhle. Motiku tady mám, takže v pohodě. Tu jsem zapomněl. Čtyři, tady bude voda. Jeden, dva, tři, jeden, dva. Akorát mi to vyšlo takto. No, tak snad teda. Tak, a to je až v podstatě, jo, takže takhle. Dobré. Tak fajné. Snad mi to vyjde tak nějak akorát, ale asi to bude rozdělený jakože na dva díly, že to budeme dělat asi ve dvou dílech, protože nechci mít zase 80-hodinový díl. Takže tak. Tak jo, takže tady si dám tu hlínu všude, tady to pokryju hlínou. Až na tenhle blok, ten tady bude prázdný, že ano? Pokud vím, teda, nebo takhle měl by být prázdný. Počkej, jste si jistý, že to takhle funguje? No tak snad to ano. Když tak to nějak to... Je dobrý, že tady máme jakoby ten vzor, takže... Já jsem na to vlastně dělal i ten tutoriál. Nebo takhle. Dělal jsem na to i tutoriál, redstone tutoriál, takže kdo by chtěl, tak se koukněte určitě. Je to ve starších videích, of course, na našem krále, takže... Kdo chce, můžete se mrknout. Kdo nechce, nemusíte se mrknout, je to jenom a jenom na vás. A jo, dávám to dobře, v pohodě. Takže takhle. Takhle, tady bude zase toto, takže tady to nebude. Tak, snad vám nevadí, že toto dělám takhle jakože na kameru, ale dělám to proto, že vlastně v offscreenu to nechci dělat, chci všechno dělat na kameru, kromě toho avkování, že to of course nebudu dělat na kameru. Takže... Jenom jsem vám chtěl říct, že vám to snad nevadí, no. Doufám.
tři lvy plásnutý takhle, napopkám se, už nemám moc jídla. Musím si už začít dělat třeba ty, počkat, kam to až vede. Kam až to vede. Podsaď. Takhle podsaď. Ne, podsaď ne. Podsaď. Že jo, jo, podsaď. A tady je potom hned další. Jo, v pohodě. Tak jo, takže dobře. Jo, a počkat, takže já si ještě udělám rovnou i tamto. A toto vede až sem. Fajné. Já už myslím, že prší a jenom nějaký dítě se tam hraje s nějakým autíkem. Jakože venku, víte co? Jakože ne, že bych se já hrál s autíkem, to ne. Ale, no to je jedno. Dobrý, nebudu to řešit, radši. Ještě bych se přiznal k něčemu. K čemu se nechci přiznávat. Ne, není to to, že si hraju s autíkem. A občas mi chybí takový ty dětský léta, znáte to, kdy prostě jste si hráli s autíčkama a jezdili jste a takovýhle. Jako neříkám, že to nemůžu dělat teď, jako why not, ale přece. Dobrý, nic v pohodě. Už zase miluji pípoviny a to já nechci. Takže to takhle máme, načetli, tady chybí blok. Jo, tady to takhle máme, v pohodě. A teď tu vodu, jak já to tady mám? Já to tady mám tak, že vlastně tady chci vědět, jak to tady mám s tím. Jo, tam je hlína, dobře, takže já budu muset tady dát taky hlínu ještě. Tady takhle pod to. Takto. A tak to musím zbořit, protože jsem já blbec, že se mi to prostě nedošlo, že tam taky bude hlína. Takže tak to, já už to vidím, jak to prostě něco tady s failem, víte co, a what the fuck? Proč se sakra vyhodila? Já jsem nezmáčknul kvéčko. 1, 2, 3. 4, tak. Takhle 1, 2. 1, 2. Chillin. No, tady nevím, jak to udělám, tak to musím udělat takhle, bohužel. Tak. Pojďte ke mně, věcičky, tak v pohodě. Ale ono to asi musí být takhle, že ano? Jakože takhle, že to bude, že ta voda bude o jeden či dva bloky takhle. No, to je jedno, to když tak pak nějak to, vy to vypočítáme, vyměříme a tak dále, tak dále. Takže tady to nahradím taky hlínou. Konec konců potřebuji taky nějaký ten sand, že jo? Nějaký ten písek. A prostě to tak nahradím, no. Prostě tak bude. Tak. Takže fajné, takže to dáme takhle. Teda tuším, že to má být takhle, snad jo. Snad ano. Tak budu si tady ještě hlín. Ne. Tak. A takhle to možná jsem to udělal tady docela dobře, si myslím. Jo, počkej, vlastně já to mám tady, takže jo, takže to dělám dobře. Fajn. Jo, dělám to dobře, tak jo. A já se jdu vyspat, protože nechci, aby, mám normál, že jo. Jo. Nechci, aby na mě ta nějaká tady příšerka na mě vybavila. Příšerka z LU. Ku příkladu. No nic tady, ne. Vypečeného třeba si, ne. Tak jo, dobře. Tak, nevím, jaký jste ještě měli reakce na ten texture pack, protože teď uploaduju vlastně, tuším, že šestý díl na net, na YouTube teda, počkej, já se kouknu, teď uploaduju, jo, šestý díl s názvem Konečně 30, takže vy to máte docela opožděně. Ano, mám to hodně přetočené, vím o tom, ale doufám, že má to. Já jsem trotl. Ach bože můj, to se může stát jenom mně. Nebo počkat, vlastně nejsem, v pohodě, dobrý, nic. Já si rovnou skočím i pro ten materiál, z kterého to chci udělat. A rovnou si skočím i pro více dřeva, protože jak tak asi tak nějak tak koukám, tak mi to možná ani nevíde. Ale proč jdu sem, nevím. Vlastně vím, ale vy to zatím nevíte. Že vezmu si takhle stát, že jo, proč by ne. A já to chci udělat, ne, ze svou sendu ne. Z nedobryku bych to chtěl udělat. Které mám tady, tady, tak a doufám, že by mi to mohlo nějak tak stačit. Třeba je otřebený, kdo ví. Tak a chtěl bych to teda udělat z těch nedobriků, snad vám to nevadí. Já si myslím, že to je docela hezký, že vedle normálních briků bude škvět nedobrik. Teda takhle, no jasný, jo, chápete.
A já si myslím, že to je docela i dobrý stavební matroš, takže... Takže tak. A já teď nevím počkat. Já to dělám totiž blbě teď. Zase opět klasička. Tak to to má být. Tak to. Dobré. A jak ono to teda má tady být? Nevím teď, fakt nevím. To je jedno. No, jako není to jedno, ale. Takže nejdřív musíme prostě pracovat na tom redstone systému. Takže to z toho rozbořím úplně, a to tady bude totiž ten, že jo, tady budou ty kraviny. Doufám, že slyšíte, že ty zvuky nejsou nějak extra nahlas, ale pokud vím, tak by neměly být. Tak uvidíme. Kdo ví, jak to dopadne? Já doufám, že dobře. Tak jo. Tak, už to skoro máme, už to bude, už to tak, máme to. A já sundám ty nedobriky. Takhle jsem natláskám. Bude to takový, nevím no. Já si myslím, že to bude dobrý. Nemyslím jenom designově, ale celkově, že to bude tak nějak fajné, protože... Ale jako samozřejmě to ještě po svítě, že to prostě budou tačky takhle naflákaný nějaké, randomně. Ale je to jsem zrovna hezky povedl docela. Ale to nás teď nemusí zajímat, protože tady je bylo, jasně, já bylo pět, bla. Třeba tady je někde bylo tři určitě. No, ty tam bylo tři. Třeba tady je kolik. Dobře, tady nějak hodně. Tak tady. Někde bude bylo tři, si myslím. Ale tady bylo. Vidíte, tady bylo tři. Tady takhle. Bylo tři. Omlouvám se. Jo, ten už má tyjo, skoro 20 minut. Tak, a v podstatě jsem nic neudělal. To je špatné. No. Nejdřív si uděláme ale ten design. Takže. Takže takto a takto, protože já to chci ještě takto. Ten splachovací jakoby systém bude tady takhle. Teda doufám. Já to říkám dobře. Snad ano. Počkáte, já se kouknu radši sem. No to je takhle a tady, jo, jasný, v pohodě, mám to dobře, takže to bude tady takhle. A tady by se někde měl mít ten nekonečný, já si to mám 20, why not? Tam si rovnou udělám nekonečný zdroj a budu si to brát 20, takže v pohodě. Takto. Tak a takto. Tak a tady se můžu zastavit. Takže jsem se to neudělal. Hell yeah, jsem chytrý. Tak počkej, takže já si to vezmu takhle, tak, v pohodě. A udělám si to třeba někde tady, tady třeba. To je jedno úplně. Tak, tu jsem, tak. A v pohodě už to mám na konečný zdroj. Tak jo, takže. Já se rovnou vezmu do toho kýble, tak. Takže, nejdřív teda budeme pracovat na tomhle a bude to teda takto. Bude to ve vzduchu zase. Jakože, jako stejně jako tamto. A bude to snad dobré, no, tak doufám, že nebudu potřebovat víc těch nedobriků, kdyby ano, tak to prostě dotěžím v screenu při nejhorším, no, ale tak snad ne. Tak jo, tak to musíme tady takhle natláskat. Já nepoznám o ty hlíny, protože oni jsou takový, tak dá se říct, trošičku stejné. Takže to je horší, je rozeznat. A tady máme docela nehezky ty, ten kobl a toto. Ne, to je normální stone, tuším. A nevím. Počkat, ale tady to je dobře, v pohodě. Tak. A tady to teda bude takhle. Tady bude, tady nebude žádná řada, to bude tady takhle. A tady bude řada až takhle do zádu. Jají. V pohodě. Nám to vážně nevystačí. Maybe teda, nevím, fakt ještě nevím. Tak, takhle to bude a tím pádem tady vlastně bude takhle. Jo, tady to bude takhle. Ne, tady už bude piston. Takže tady to nebude. Jaj, to jsem naozaj nevychytal. Ale já to vychytám, ale jinak tak. Stačil jeden blok a už jsme nahoře. Takhle to bude totiž... Nebo jsem si tady udělat nějaký schůzky, nebo nevím, ale... Fakt, že ano, protože... Se mi nějak nedaří teď. To nevadí. To je teď úplně jedno. Tak, takhle. A teď to bude horší. Protože já teď nevím, jak sem dát tu vodu.
No, každopádně jsem to tam dával dobře asi, já to tam dám radši, že není to nouze o tohle. Tak a voda se bude asi slivovat odsa, takže voda bude tady, takže jsem to tam nedával dobře. Bože můj, sakra, já neumím stavět. To je horší, to je ten prostě nejhorší, co se vám může stát, vy prostě stavíte farmu a pak zjistíte, že neumíte stavět. To je horší, no, to je prostě špatné. Potom s váma. No, já to zastavím, snad už nespadnu. Dobře. Blbě jsem to zastavil, protože potřebuji teď. Ach jo. To tady nebude. Ježíš, manko, já doufám, že neslyšíte ten rámu zvenku. Ale jak tak hádám, tak asi ano. Dela. Štva. Wow, tady je to úplně jinak. Tady to vůbec nebude. Tady toto. No, to je jedno, takže takhle, tak. A tady to můžu zbořit. Tak a já to teda obejdu, jak si přeješte Minecrafte. To chci mít takhle napojené, jakoby na tohle, protože si myslím, že to je pěkné. Tak, takže tady bude voda, jasně, tady, jo, v pohodě, dobrý, nic. Tady budou ty pistoňátka, takže pistoňátka, pojďte ke mně tket, přesně to jsem měl na mysli. No, ale to z toho musím zbořit, protože já jsem to udělal blbě, protože teď se tam vlastně jakoby ne to, že jo. Tam nemůžu postavit ty pistoly. Tak, jsou ty postaveny dobře. 4. 1. 4, tak. Dobré. A to tady takhle tady zbořím. Já si sem takhle. Opět schůdek a takhle to má být, takže jo, v pohodě, takhle to má být. Takhle je to dobré. Tak, teď už snad nebudu potřebovat jít dolů, takže to si sem dám. Tak, a teď to hruší. Tak, to a tam. Tak je brick. Hopla. Teda hopsa, no to je jedno. Tak, a tady bude ta voda a já si jdu pro ten nekonečný zdroj. Teda nejdu si pro něj, ale jdu si ještě stejně vyzkoušet, jak to tady budete jíst. Dobře, tak prý to tam teče dobře. Tak já si mám ty hajzlsleby. Jak to teče? Jo, v pohodě to zablažuje, tak jo, tak fajné. Ještě to takhle vůbec nebylo myšlené, že to takhle bude, ale jako why not, no. Kýbl, tady je kýbl, takže takhle, takže tady, tak, tady, tak, tady, tak, tady, tak, tady, tak. V pohodě, slívá se to všechno sem, takže to je dobrá zpráva, aspoň to není takhle nějak to. Tak jo, a teď ten redstone, teď to horší. Hezký tohle. Teď to horší. Ten jsem na to není skoro vůbec vidět. Tak jo, takhle, takhle. A já nevím, kam jsem dal ten repeater tady, takže jo, až jakoby na zem. Tak jo, fajné. Tak jo, dobře. Tak, takhle dolů, takže tady si musím udělat schůdky, takhle. A víte co, já si udělám tady takhle. Takhle tudy. A z čeho jsem mi tam udělal ty schůdky? Z hlíny normální, jo, mi chcete říct, jsem tady udělal schůdky. Sutro tohle docela jako. To nevadí. Tady vůbec vlastně tohle to nemusí být, že jo. Protože to je tady úplně zbytečně, no. Tak nevadí. Jsem taky v poslední, předposlední, tak. Dobré, takže tady jsem takhle udělal schůdky, schůdky, schůdky. Tady bude redstone, redstone, redstone. A chci to asi zase navíc někam takhle doprostřed, ne. Asi teda hádám, že to chci takhle navíc. Jo, a tady to teda je úplně blbě, protože to tady nebude ještě zatím. Protože tady, jo, tady já se jdu vyspat, aby jsem na to měl dostatečné množství světla. Aby se mi nezačaly spawnovat potvory. No a já už bych to tady možná ukončil, protože já si myslím, že prostě ta délka 25 minut plus minus je tak akorát, že prostě těch 30, 35, že je to až zbytečně dlouhý. Si teda já myslím. Takže já bych to tady ukončil. Doufám, že se vám tento díl líbil, i když o tom pochybuju, protože byl takový hodně stavěcí. Takže
Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak nezapomeňte ohodnotit lajkem. Těšte se na další díl a asi na i po další, jakože na... já už nevím, kolikátý. Desátý, tuším, že. Nebo jedenáctý, teď nevím. Se těšte, protože to bude, to budeme dodělávat taky a budeme tady docela fejli s tím restaurantem, co myslím. Jak se znám. Tak jo. Takže já už to tady ukončím. Doufám, že se vám ještě jednou tento díl líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte ohodnotit lajčinkem a pokud chcete informovat o dalších dílech, tak dejte odběr nebo subscribe a budu se vás těšit do dalšího videa. Ať už z Minecraftu nebo z jiné hry. Adios.